Čau lidi, no a dneska je to další reakce na Brawl Talk a Brawl Stars nám tady dalo na Instagram, YouTube a všechny ostatní sítě. Nám tady dali takový obrázek, který vlastně reprezentuje Brawl Talk. Buzz se vlastně dívá na nějakého dinosaura, a je strašně vyděšený a zajímavý popisek. Okej, premiéra brzy začne, já jsem fakt jakože zvědavý, měl by to být nějaký dinosaurovej Brawl Talk nebo něco. Tady můžeme vidět ikonku Brawl Stars a tam možná nějakého brawlera v pozadí a taky snad se vyplní to, co jsem říkal v jednom videu, že to bude update o restauraci a možná taky něco s tím létem, samozřejmě logický. Dany je tady jako kdyby vyděšený, že tam nějaký dinosaurus, takže jsem vážně zvědavý, co v tom Brawl Talku bude. OK, už se něco děje. Uj, co to je? To je to vajíčko, co jsme viděli v souborech. To mě připomíná. Proč je tam Retropolis hudba? Proč je tam Retropolis hudba a koulí se tady vajíčko? To mě připadá jak Hot Wheels, taková ta dráha. Pokud víte, že by to byl nějaký dračí brawler. Nebo možná dinosaurus. Oh my gosh, já se fakt těším, ale je to jak něco v Retropolis. My jsme se vrátili zpátky do Retropolis, protože já Retropolis mám hodně rád. To téma. Wow. Oh my gosh, nějaký brawler tam, je to Buzz? To mě přišlo něco jiného než Buzz. Oh my gosh, to je ta Godzilla vzadu. Oh my gosh, co jsme naposledy viděli v 2021, ten Caillou. Oh my gosh, to vajíčko. Oh, Brawl Talk, Godzilla, Deadly Plant, Brawler Mutations. Oh, zvají? Cože? Cože to je jak sar? Hypercharge, more, co to je? OK, takže jsme tady někde v městě. Spike, OK. Oh, Godzilla. Wow, to mě přijde do nějakého anime stylu. OK. Oh, a náš zachránce jde bojovat s Godzillou. Let's go. Let's go. Oni spolupracujou. O, ne, všechno tady ničí. A ten Drew? O? Jak si hrajou? Vítejte v Brawl Talku. Nice. OK. O, co to je? Rare? Super rare? Legendary? Tak Star Drop. Let's go. To je dobrý. Super Ranger Brock. Grom Mutation. Co to je? Oh, tak to je cool, ta mutace. Takže třeba Bow bude mít nekonečno ultimátky. OK. Takže jenom na nějaký brawlery, ta mutace. Aha. OK, to je super. V Brawl Ballu, v Gem Grabu. Oh, ta Megóza. To je OP s tou mutací. Ten Spike? Oh my gosh. Monster X. Prý, že uklidněte se. Godzilla City Smash. OK. To je hodně cool, ale. Nějaký mod? Wow, my máme kolektovat nějaký šrouby jak Siege. A stane se z nás Godzilla, nebo? Monster X. OK, takže ze Star Dropu dostaneme i ty vajca.
Zdarma, Gemi. To je jak Mega Peak. Godzilla Egg Breakers. OK. Godzilla Bass. To je pěkný, to je jak z nějakého modu, kamo. Wow, to je cool. Oh. Mutant Bass. To pozadí? To menu pozadí se mi strašně líbí. Ale to je náhodou hodně pěkný. Godzilla Bass. OK, tohle je docela komplikovaný. Teď moc to nekomentuji, ale je to fakt jako docela komplikovaný. Mechatic Ghidorah. Wow, to je pěkný. To bude určitě legendáry. Nita? Mothra Eve? Ranger Brock. OK, tohle se mi líbí, takovýhle styly těch skinů. OK. April. OK. Zajímavý. Sneaky plant? Bambuš. Okay. Lily. Wow, to je jak Enchanted Woods Cordeliusovi. To je jak Fang. Jo, takže utočí jak Fang, chápu. Okay. Zajímavý. A co je její ultimátka? To by mě for real zajímalo. Oh? Hází rajče a teleportuje se. Takže útok jako Fang a ultimátka jako Grey. Aký mastery? Backstabber a taková play. A je jahodová Lily. Taky pěkný. Nový brohleři. Počkat, nebyl už tam dva? Wait, what the? Draco je nový brawler. Oh, ta showdown mapa se mi strašně líbí. Ta showdown mapa se mi strašně líbí, ten environment. Takže střílí jako kdyby Kikarou. Oh, sorry, teď jsem to tady. OK. A ultimátka. Teď mě zajímá, co bude ultimátka. Oh my gosh. To je pěkný. To je hodně pěkný. A to je strašně OP. To je strašně OP. A možná pro free to, nebo ne pro free to play, ale pro některý hráče nefér. Dark Knight. OK, líbí se mi ten drak. O, ne, on hackuje. Hackuje kam? Do vzduchu. Cyber Brawl Season. June, takže červen. Červen, ne? Červen, podle mě. Jo, červen. Master Hacker Brock. Wow. To je pěkný, to už jsme viděli líknutý. A Bea, Supercell Make. Fangard, Glitch, Larry and Lori, Virus, Charlie, wow, to je pěkný. Si myslím, že bude legendary. To je fakt jako pěkný. Everything? Oh. Nový hypercharge. Top! Co ten Brock? OK, takže Sandy. OK, Anita. OK. Tak to je hodně dobrý, podle mě. To je hodně dobrý. Tyk. Jean. Wow, to jsme taky viděli líknutý. Tolik ruk.
5-5, knockout. Let's go, konečně knockout je 5-5. Nice. Urban Ninja, Tara, giveaway. OK, tak to se mě netýká, protože nemám 5000 subs, kdybych měl, tak bych dal giveaway. A vidět skinu, OK. Beach Byron, co to je? Parasol, Frank. Frost Queen Ember bude legendární, OK. Místo Epic. Takže kupujte před updatem Gala Mortis. Vypadá jak Batman. A víc recolor skinu, což by mu původně Power League. A teď dostali recolor. Byron, Wizard, Nita, Filmmaker, Penny, 8-bit, Surge, OK. Takže ty exkluzivní skiny, které už nemůžete získat, tak aspoň dostají elekol. Co to je? Tolik skinů. Gamer Bibi se ke mně hodí. OK. Squadbusters Shelly, takže oh my god, Squadbusters crossover, protože teď bude Squadbusters viral, Supercell make dva skiny, Jean Sandy, OK. OK. OK, Amber, Mr. P, Supercell make skin, OK. Free pin. OK. Nice. Podle mě opravdu pěkný Brawl Talk. Určitě tomu dám. Hele, tak 8 z 10. Byl to takový komplikovaný Brawl Talk. Jsem zvědavý, jak všechny ty věci budou ve hře, protože to bude strašně komplikovaný ze začátku. Ale já si myslím, že si na to určitě zvykneme brzy. Podle mě pěkný skiny, pěkný brawleri a jsem zvědavý, jak bude update ve hře. Říkám to skoro v každém videu, ale pokud chcete Emberku teď slevněnou, tak Frost Queen Ember je teď epický skin, tak si ji kupte před updatem, protože pak už bude legendární za 300 gemů. Takže jop. Podle mě fakt jako velmi cool Brawl Talk. Myslel jsem si teda, že tam bude sezóna něco z restaurací, což i hodně ostatních lidí vlastně předpovídalo, ale nevadí, i tak se mi hodně líbí ten environment a po dlouhé době máme novou mapu na Showdown, což nevím, kdy jsme měli naposledy. Myslím, naposledy jsme měli Robot Factory, což je strašně dávno, už 2 roky. Takže bude to taková příjemná změna. A jo, tohle by bylo všechno z dnešní reakce na Brawl Talk. Moc jsem to nekomentoval, ale náhodou jsem si tento Brawl Talk užil. A podle mě fakt jako jeden z těch lepších, můžu říct, jeden z těch nejlepších Brawl Talků. A poslední dobou ty updaty v Brawl Stars jsou fakt jako pecka, musím říct, jako OG hráč. Takže jo, tohle by bylo všechno z dnešního videjka. Napište mi do komentářů váš názor na Brawl Talk. A zatím se mějte a čau čau.